lying, stealing sheep, and beg you from her knees, make you think she needs it this time. Tak současná podoba sociálních služeb naší organizace vznikla 1. ledna 2011, kdy jsme se vlastně sloučili s domovem pro seniory. A v současné době tvoříme teď komplexní nabídku služeb od toho terénu a pokud člověk nemůže, tak se vlastně přesouvá do toho pobytového zařízení. Jinak ta historie v Sušici je více jak 40 let. Další službu, co děláme, to je sociální poradenství. Zase pomáháme klientům nebo obyvatelům města Sušice a přilehlých obcí v otázkách, když potřebují třeba pomoc vyřídit žádosti na úřady nebo je můžeme doprovodit. Půjčujeme kompenzační pomůcky. To jsou vlastně pomůcky, jako když si představíte vozíky, chodítka, zase tak, aby to pomohlo lidem být co nejdéle samostatní. A poslední službu, kterou máme, je aktivizace. A to pravidelně každou středu a čtvrtek dopoledne vyrábíme, nebo buď trénujeme paměť, nebo vyrábíme různé výrobky, kde se trénuje jemná motorika. Dobré ráno, vyspínkanej. Všechno v pořádku? Všechno v pořádku. Nějaký nákup bude? Dneska si nekoukám, že nemáte nic. Nebudu. Dobře, takže jenom oběd a nějaký odpad. To taky už nic. Taky je pryč. Všechno. Dobře, tak jo. Tak si zatím mějte moc hezky a pak přijdeme s obědem, jo? Výborně, děkuju moc. Taky, mějte se, naschle. Naschle. V současné době máme 400 klientů. A nejčastěji se jedná o rozvoz obědů, ale poslední dobou se rozmáhá taková ta celodenní péče, kdy ke klientům jezdíme několikrát za den a obstaráváme jim snídaně, obědy, večeře, jdeme s nima na procházku, uklidíme jim, přivezeme jim vyprané prádlo. Nyní jsme v jídelně v domě s pečovatelskou službou, kde právě probíhá nabírání obědů pro rozvoz do terénu, kdy pečovatelé v 9:30 vyjíždí a roznáší obědy klientům po celé Sušici a okolí. Myslím si, že mě naplňuje a jsem spokojená v životě, potom ve svém osobním, když vidím jakoby spokojenost těch klientů, ale musím říct, že ta práce není úplně jednoduchá, je to práce náročná, protože pracujete s nemocemi, se starostmi, radosti v tom pozdním věku už je méně, už to ubejvá. Docházíme do domova důchodců každý týden, je to bohoslužba slova nebo mše svatá a doprovázíme lidi vlastně v jejich nemocech, v tom stáří, který tady prožívají. Když jsou velice nemocní, tak přijímají svátost nemocných a tím je vlastně povzbuzujeme, aby překonávali všechny ty těžkosti, které mají. Doprovázíme je i až k smrti vlastně, kdy už odcházejí z tohoto světa a věříme, že je do nebe. A tak moc pro mě je to velké povzbuzení, protože vidím, že ta víra, že to není divadlo, že to skutečně pro ty lidi, když mají bolesti a v noci nemůžou spát, že se modlí a že je to, jim to pomáhá jako překonávat ty těžkosti, které prožívají. I to, že v té pokoře přijímám tu službu od lidí, kteří tu pracují, ono to tak jednoduchý není, když si předtím člověk všechno mohl udělat sám. Měl svůj domov, svoje soukromí a tady najednou je v jiném prostředí, tak klobouk dolů za tu práci, kterou ty sestřičky a bratři tady dělají. Organizace se zabývá poskytováním sociálních služeb v Sušici a spádové oblasti a poskytujeme dva druhy služeb. Jednak jsou to služby sociální péče a služby sociální prevence. V
Proč dva druhy? Je to tak, že vlastně naším posláním a naším cílem je udržet člověka v jeho přirozeném domácím prostředí co nejdéle. A to znamená, že když má člověk, rodina, kdokoliv nějaký problém, prvotní problém a neví si rady, co s ním, tak se může na nás obrátit a to je ten základ a to je základní odborný poradenství, sociální. Já bych jenom ještě chtěla říct, že klient, běžný den klienta, ono se má pořád za to, že jak domov pro seniory je budova, je to zařízení, jsou tu pokoje, takže to jsou sociální služby. Prostě ta veřejnost vidí, nás vnímá buď to jako pobytovka poslední štace a už si neuvědomuje, že jsme tady hlavně v terénu, hlavně pro lidi, kteří žijí doma a potřebují naši péči doma. Proto taky se můžu tak nějak s čistým štítem tady i objevit a říct, že ta služba, která, nebo sušici sociální služby, jsou na hodně dobrý úrovni. Dobrý den, já vás tady dneska všechny vítám. Sešli jsme se, aby jsme se zase společně trochu protáhli, procvičili ruce, nohy, záda, tak jak jsme zvyklí. Vždycky jeden předcvičí cvik a my to budeme opakovat, jo? A začíná ta paní naproti, až docvičí, předá štafetu tím, že se dotkne vedle další, která vedle ní sedí. V našem domově poskytujeme péči klientům, kteří už nejsou schopni se o sebe postarat sami nebo se o ně postarají rodiny v jejich přirozeném prostředí a nezvládnou to ani s pečovatelskou službou. Péči poskytujeme 24 hodin denně a snažíme se zařazovat moderní prvky v péči o seniory, jako je třeba bazální stimulace, kinestetická mobilizace, smyslová aktivizace, validační techniky. Kromě domova pro seniory máme ještě 14 lůžek v domově se zvláštním režimem, kde poskytujeme péči klientům s různými typy demencí. Máme tady 94 lůžek, 94 klientů a v loňském roce vlastně se ve vedlejší budově přestavilo jedno patro na domov se zvláštním režimem. Dobrý den, paní Filipová. Jak se máte dneska? Dobře. Výborně. A oběd vám chutnal? Byl dobrý dneska. Jo, tak to mám radost. Tady všechno. Všechno, ne? Vy jste zlatá na nás. Vy jste zlatá úplně. Toto vlastně. Já jsem si nikdy nepředstavovala, že něco takového je. Máme hroznou radost z toho, že je vám tu dobře u nás. Já jsem tady jak na novém světě. Tak to jsem moc ráda. Hlavně, že vás nic nebolí a netrápí. Doufám, že ne. Tady mě netrápí. Všechno přestalo trápit, tak to jsme rádi. It's better.